Výměna manželek měla být jen dalším dílem oblíbené reality show, kde se dva cizí lidé na týden vymění, aby si vyzkoušeli život v úplně jiné domácnosti. Šlo o zábavu, experiment, trochu napětí a hodně kamer. Jenže tentokrát se všechno změnilo. V jednom domě zůstala Klára, která byla zvyklá na pořádek, klid a pravidla. Po jejím boku se ocitl Martin, muž, který měl za sebou těžký život a působil uzavřeně. V druhém domě se zabydlela Lenka, energická a přímá, a proti ní Petr, spíše samotář, který se účastnil pořadu prý jen kvůli finanční odměně. První dny se zdály normální, trochu hádek, trochu úsměvů a drobné kulturní šoky, ale to patřilo k pravidlům show. Jenže hned třetí večer se začaly dít věci, které nikdo nečekal. Klára se probudila uprostřed noci a slyšela, jak někdo chodí po chodbě. Myslela si, že je to Martin, ale když nahlédla do jeho pokoje, spal tvrdě a přesto kroky pokračovaly. Zkoušela se uklidnit, že to je jen zvuk starého domu, ale pak uviděla na obrazovce kamery, která vysílala do režie, jak za ní v obýváku stojí postava. Prudce se otočila a nikdo tam nebyl. Lenka v druhém domě měla podobnou zkušenost. Když seděla s Petrem u večeře, všimla si, že hodiny na zdi se zastavily přesně v okamžiku, kdy usedli ke stolu. Sekundy neběžely, ručičky byly strnulé, ale přesto slyšeli tikání. Petr si myslel, že je to vada, ale když na hodiny sáhl, cítil, jak se ručička hýbe pod jeho prsty a přesto ukazovala pořád půlnoc. Lenka v noci začala slyšet hlasy z televize, i když byla vypnutá. Šeptali její jméno, zvali ji blíž. Petr ji našel, jak sedí na zemi a dívá se do černé obrazovky, v níž se odrážela její tvář, ale ta tvář se pohybovala jinak než ona. Čtvrtý den začal být neklidný i štáb. Technici tvrdili, že záznamy mizí, že když přehrají noc, objevují se tváře navíc, nepatřící k nikomu ze soutěžících. Režisér trval na tom, že se musí pokračovat, protože takové scény přitáhnou diváky. Mezi účastníky ale rostla panika. Klára psala do deníku, že se na ní kamera dívá jinak, že má pocit, jako by někdo za objektivem čekal na její chybu. Martin se jí snažil domluvit, že je to stres, ale i on začal slyšet škrábání ze zdí. V noci se probudil a viděl, že skříň v jeho pokoji je otevřená, i když ji večer zavřel a zamkl. Na záznamech z kamery pak zjistil, že dveře se otevřely pomalu samy a uvnitř na okamžik zablikaly dvě malé světélkující oči. Lenka mezitím u Petra začala být posedlá. Chodila po domě a šeptala, že ti za sklem čekají, až někdo z nich udělá chybu. Petr se snažil ignorovat její výlevy, ale jednoho večera vešel do obýváku a viděl ji stát před kamerou naprosto nehnutě. Její rty se nehýbaly a přesto se na záznamu smála. Když ji oslovil, otočila se na něj s výrazem, který nebyl její. Pátý den už oba domy působily jako z jiného světa. Nábytek se přesouval, dveře se samy zavíraly a účastníci tvrdili, že slyší hlasy svých skutečných partnerů, ačkoliv ti tam nebyli. Všichni byli unavení, ale nikdo nedokázal spát. Večer se světla v obou domech zhasla naráz a na všech monitorech se objevily tváře. Rozmazané, neúplné, složené z různých obličejů dohromady. Usmívali se, ale jejich oči byly prázdné. Klára i Lenka začaly křičet, že už to nevydrží. Martin i Petr se snažili utéct, ale dveře nešly otevřít, jako by se dům změnil v klec. 6. den štáb ztratil signál z obou domů. Producent to bral jako technickou závadu. Ale technici přísahali, že to není možné. Když přehrávali poslední záběry, slyšeli jen šepot. Nechte je tady, ať už nikdy neodejdou. Nikdo netušil, odkud hlas pochází. Den 7. měl být závěrem. Štáb se vydal přímo k domům, ale když dorazili, našli je otevřené a prázdné. Kamery byly schozené na zem, sklo rozbité, ale žádná krev, žádné tělo. Jen na stěnách se objevily škrábance, jako by tam někdo nehty vyril tváře a jména. Klára, Lenka, Martin, Petr, všechna jména byla vyrytá do zdi a pod nimi jedno jediné slovo. Konec. Nikdo ze soutěžících už nebyl nalezen. Jejich rodiny nikdy nedostali odpověď. Projekt se nikdy nevysílal, všechny materiály údajně zničili.
Přesto kolují zvěsti, že část záznamu se dochovala. Občas se objeví na internetu krátký úryvek, křik, prázdné místnosti a tváře v pozadí, které se tam nikdy neměly objevit. A ti, kdo se na to dívají příliš dlouho, přísahají, že se ty tváře začnou hýbat, měnit a že jednoho dne je zahlédnou i ve vlastním domě, přímo za odrazem kamery.